čele půjde prostě ten pan Iš, ten ponese prostě českou vlajku, potom jde další kůň, který poveze vlajku Kyjova. Ale teďka letos bude vlastně ta novinka, ale že tam budou prostě ti sokoly. Ano, já to řeknu, že se k tomu necítím povolaný, ale že na základě stáří, že jsem asi jeden z jedních posledních pamětníků. Jo, takhle já jsem. Hledáme Máju. Hledáme Máju. Teda já skončím normálně, jak říkám. Skončíš o čtvrt na devět na konec. Já za pět minut jsem na devět. Dobrý. Ale tam mám vztah, že to bude krátké. Můžeme zhodit tu první a uvidíme délka, jaká bude. No, tak je to... A už asi, už budeme mít po rozhovorech. Jeden takový ostřejší byl v roce 43, kdy jeden pán volal na jednu děvčicu. U tohoto domu jsou na plotě latě, protože táto děvčica rozpíná ráda chlapcom gatě. To tam radši nedávejte. Ta děvčica ještě žije. A paní Machálkovou přeskočíme taky, protože tam má 85 let, ale Jura to zahraje na cimbál. Já mám pozastavenou živnost na 80 roků. Ten Jara mě vždycky říká, víš, děvčice, to je tady jako v našem kraji, to je vžitý, to je v rodě, a ono se to zase, když je potřeba, to se to projeví. Ale že tady jsou lidi tak nadaní prostě na všecko. A budu do toho řezat bubny tam potom dál, tak to tam bude, no. Tak to se moc těším.